Trenére, opět úterý odlétáme na osmifinále Evropské ligy na odvetu do Glasgow proti Rangers, tak jak se tým těší, jak se těší trenéři? Tak samozřejmě se těšíme, to je prostě takovýhle zápas, na to se všichni samozřejmě těšíme a já si myslím, že jedeme tam v dobrém rozpoložení, protože ten zápas teď o víkendu nám hodně pomohl psychicky i herně, vypadalo to velmi dobře, takže jsme spokojení s tím výsledkem, jsme spokojení s předvedenou hrou. Nastoupil vlastně Simon, který odehrál fantastický zápas. Ze zadu to bylo prostě všechno v pořádku i do té ofenzivy, takže jsme fakt jako rádi, jsme na to připravení a všichni prostě jsme na to natěšení. A to trošku navážu, Rangers totiž o víkendu nehráli, zatímco my jsme vlastně 3-0 vyhráli v Boleslavě. Co je lepší před tou odvetou? Tak ono se to nedá úplně říct, jestli je něco lepší, nebo prostě někdy to pro nás zrovna si myslím, že teď to bylo, nebo když se o tom bavíme, tak si myslíme, že to bylo teď pro nás dobře, že jsme hráli ten zápas a takhle se nám povede. Takže pro nás dobrý a jak to bude pro Rangers, to uvidíme tam. Už si to taky nakousnul, Simon Delin odehrál s Kudym vlastně celý zápas. Bylo to důležité, že si spolu zahráli, protože David Zima teď nebude moc hrát, takže předpokládám, že dvojice je jasná stoperská. Přesně, ta dvojice je teď jasná, chtěli jsme prostě spolu nechat zahrát. To, co jsme si řekli, tak kluci splnili perfektně i vlastně, co se týče ve spolupráci s Kolim vzadu, takže to bylo úplně skvělý. Samozřejmě byla tam trošku obava, kdyby se jeden z nich zranil, tak to jsme měli v hlavách, ale nakonec jsme prostě rádi všichni, že to takhle kluci zvládli a že si mohli spolu zahrát, protože do tohohle zápasu to je určitě důležitý. Z Rangers Fedenu 1-1, co ten zápas a výsledek nabízí pro odvetu, co to znamená? Tak s výsledkem 1-1 jsme ještě takhle nikam necestovali, samozřejmě není to 0-0, to všichni víme, ten gol tam prostě musíme dát, ale jako my tam jedeme s tím, že si věříme, že tu ofenzivní sílu teď máme, že jsme v tom silní a že ten gol dáme a uvidíme, prostě je to furt podevřený, já si myslím, nebo všichni si myslíme, že to je 50-50. Nejdou úplně dobré zprávy o stavu trávníků na stadionu Rangers, tak připravujete se na to nějak speciálně? Tak uvidíme až na místě, teď přeci jenom se oteplilo, když jsme viděli ty někdy, děláme sestřihy z jejich zápasů, když jsme ten trávník viděli, je to třeba měsíc, 3 neděle dozadu, tak nebyl fakt jako v dobrý kondici. Potom ten poslední zápas, co hráli se St. Mirren, tak už to vypadalo lepší. Takže uvidíme, doufejme, že se to zlepšilo a že ten trávník prostě nebude úplně tak jako špatný, jak to vypadá na pohled. Předpokládám, že tým odlétá ve stejném složení, jako byla nominace na Boleslav, respektive žádná absence další nepřibyla. Ne, všichni vlastně ty, co jsou na soupisce Evropské ligy, tak jsou v pořádku a takže jako odlítáme přesně to, jak to bylo naplánované, všichni hráči jsou relativně v pohodě, samozřejmě nějaký malý šrámy tam jsou po té Boleslavi, protože to byl celá tvrdý zápas, ale myslím si, že nikdo není tak, aby nemohl nastoupit. Ševa, Ibra samozřejmě, to jsou dlouhodobější zranění, takže ty jako nejsou připravený, ale jinak všichni ty ostatní, který tam by neměl být žádný problém. Holi, odlétáme k osmifinále Evropské ligy do Glasgow proti Rangers, tak jak se tým těší, jak se cítíte před odletem? Tak samozřejmě všichni se těšíme a cítíme se dobře. S ním v neděli jsme odehráli dobrý zápas výsledkový herně, takže jsme se dobře naladili a jsme odhodlaný to je zvládnout. Na to trochu navážu, ptal jsem se i trenéra, protože Rangers o víkendu nehráli, tak co je podle tebe lepší, nehrát nebo hrát a vyhrát poměrně dobrým výkonem 3-0? Tak nevím, no, těžko říct. Myslím si, že my jsme zvyklí prostě hrát tyhle zápasy rychle za sebou, plus nám určitě pomohlo to, že jsme odehráli dobrý zápas, takže si myslím, že jsme se tím dobře naladili. Na druhou stranu myslím si, že i prostě ten týden volna může pomoct, že prostě ty hráči zregenerují rychle, takže to uvidíme až ve čtvrtek. No. První zápas v Edenu, remíza z Rangers 1-1. Co ten zápas, výkon obou týmu a výsledek znamená pro odvetu? Tak jednak je to pořád otevřený, i když samozřejmě ten inkasovaný gól nás mrzí, protože nás to dostává do lehce horší situace, ale na druhou stranu, když vyhrajeme prostě, tak postupujeme, případně i remíza,
třeba 2-2, takže prostě základ bude dát gól a věřím, že to tam zvládneme. Nejdou úplně dobré zprávy o stavu trávníku v Ibrox Parku, tak připravujete se na to nějak speciálně a bereš to i, že vlastně z těch minulých ligových zápasů s tím máme nějakou zkušenost jako výhodu? Jo, tak může to být naše výhoda, protože těch zápasů na špatných terénech jsme odehráli hodně. Takže uvidíme, jak to tam bude vypadat. Co jsme takhle viděli z videa, tak fakt to nevypadá moc dobře. No. Takže já doufám, že to tam připraví co nejlíp. Ale jak jsi říkal, možná to pro nás bude výhoda, protože jsme na to trošku zvyklí.